Otrokovická radnice zavedla nový program na podporu mladých sportovců. Stavební firma už začala s rekonstrukcí nadjezdu. A motorkáři připravují slavnostní zahájení sezony. Je to další várka zpráv z Otrokovic a okolí. Dobrý den. Jedno z největších dopravních omezení v Otrokovicích za poslední roky začalo platit v pondělí 18. února. Kvůli nutné rekonstrukci nadjezdu, který je v havarijním stavu, byl uzavřen hlavní směr na Bahňák a lidé musí využívat objízdních tras. Změny se dočkala i městská hromadná doprava. Uzavírku pociťují nejen řidiči, ale i cestující městskou hromadnou dopravou. Všechny spoje směrem na Bahňák jsou odkloněny přes Štěrkoviště a mají tak zhruba 5-kilometrovou zajížďku. Byly zřízeny také dočasné zastávky u křižovatky na nadjezdu a další jsou v plánu. Zatím se na stavbě nevyskytly žádné problémy. Předpokládaný termín dokončení rekonstrukce je konec září letošního roku. K úplné uzavírce muselo město sáhnout kvůli tomu, že by při rekonstrukci a dokonce i jen omezeném silničním provozu hrozil pád celé stavby. A únosnost mostu v tuto chvíli že je velmi snížena a pracovat na nosných konstrukcích ještě za nějakého částečného provozu by bylo tak velké bezpečnostní riziko, že si ho nikdo není ochoten připustit. Takže most bude muset být na určitou dobu uzavřen. Snaha je, aby to bylo minimální dobu, nicméně bezpečnost je primární. Ve střední průmyslové škole Otrokovice se sešli studenti z celého kraje, aby předvedli své projekty s ekologickou tematikou. To vše se dělo v rámci projektu Enersol, který právě Otrokovická průmyslovka hostí již řadu let. Nejlepší z prezentací mají šanci dostat se až do mezinárodního finále. Je to 16. ročník, který se už v kraji pořádá, zúčastnilo se ho 9 škol, máme tady nějakých 16 prací, které vlastně jsme vyhodnotili tak, že 12 postoupilo do tady tohoto krajského kola a nejlepší práce postoupí do celostátního kola, které se odehraje v Pardubicích a úplně nejlepší práce z celostátního kola potom postupují do mezinárodního kola. Projekt Enersol je dlouhodobě zaměřený na obnovitelné zdroje energie, na snižování emisí v dopravě a poslední dobou se samozřejmě celá společnost potýká s nedostatkem vody a proto se tady objevují i práce, které jsou zaměřené právě na tady tuhletu problematiku. Já si myslím, že právě Zlínský kraj je jedním z takových nositelů celé té myšlenky obnovitelných zdrojů energie, tahleté problematiky a ty školy, které se dlouhodobě účastní, máme tady široké spektrum. Jsou to průmyslovky, jsou to odborné školy a chlubíme se i tím, že se do tady tohoto projektu vlastně zapojují i gymnázia z celého Zlínského kraje. Myslím si, že právě kvalita našich prací je velmi vysoká a ti žáci, kteří uspějí v krajském kole zlínského vlastně oboru, tak jsou schopni se dostat a jsou schopni být úspěšní i v tom celostátním kole. Jsou to práce, které můžou dál sloužit jako podklad pro středoškolskou odbornou činnost. Samozřejmě může to být jeden z podkladů pro úspěšnou přihlášku na vysokou školu. Můžou na těchto pracích dál pracovat. A samozřejmě, protože je to hodně zaměřené do praxe, tak ti žáci třeba už jsou v kontaktu s těmi firmami, se kterými spolupracovali, například Teplo Zlín nebo Continental Barum a je to jedna z možností, jak vlastně se zaháčkovat a být potom už třeba i vlastně v kontaktu s tím daným zaměstnavatelem. Zcela nový program pro poskytování dotace schválilo zastupitelstvo města Otrokovice pro mladé sportovce. Otrokovická radnice rozdělí až 1 milion korun výkonnostním sportovcům, kteří naplní požadovaná kritéria. Dotace se poskytuje na podporu sportovních aktivit dětí a mládeže ve věku od 6 do 18 let. Zastupitelstvo města Otrokovice schválilo na jednání program, který je přímo šitý pro mládežníky, pro mladé sportovce, kteří se věnují výkonnostnímu sportu, to znamená trénují často, minimálně 3x týdně, jezdí na soutěže, zápasy, turnaje a město pro ně vyčlenilo 1 milion korun, který bude určený pro podporu tady těchto aktivit. Z tohoto programu budeme nebo můžou hradit kluby a oddíly náklady na cestovné mimo Otrokovice právě v souvislosti s turnaji, zápasy, soustředění a zároveň slouží jako mzdy trenérům.
Určitě má význam podporovat mládežnický sport tady u nás v Otrokovicích. Vemte si, že nám tady roste talentovaná mládež, která tu podporu od města potřebuje. Máme tady mistry republiky, mistry Evropy, mistry světa, musíme si je vychovávat. Vstupní hala Otrokovické továrny na pneumatiky se proměnila ve výstavní síň. Svá díla v podobě posterů zde prezentují studenti střední umělecko-průmyslové školy z Uherského Hradiště. Postery, tedy velkoplošné plakáty, ukazují fiktivní designy inspirující se přírodou kolem nás. Výstava je přístupná zdarma až do července 2019. Jedinečná výstava střední umělecko-průmyslové školy v Uherském Hradišti s názvem Continental Barum Fun Design je k vidění ve vstupních prostorách Otrokovické pneumatikárny. Zájemci mají možnost prohlédnout si kolekci barevných a černobílých plakátů představujících netradiční motivy designů pneumatik firmy Barum. Vystavovaná díla jsou součástí oficiálních expozicí konaných u příležitosti 80. výročí založení umělecké školy. Příznivci umění se mohou těšit na výtvarné práce studentů, jako například od Hugo Fekara, Antonína Kindla, Bolka Klíčky či Davida Štěpánka. Zahájit motorkářskou sezonu a připomenout si, že ohleduplnost na silnicích znamená zároveň bezpečnost. To je hlavním cílem akce MotoBESIP Restart 2019, která v případě příznivého počasí odstartuje s panilou jízdou v sobotu 6. dubna na náměstí 3. května. Na tuto tradiční podívanou je zvána široká veřejnost, pro kterou je pak od 12 hodin připraven doprovodný program na parkovišti u Barumu. V dubnu 6. dubna tohoto roku opět plánujeme akci ve spolupráci s motorkářským klubem Czech Bikers, zahájení motorkářské sezóny Restart 2019, kdy předpokládáme, že od zapříznivého teda počasí se od 12 hodin budou sjíždět motorkáři sem do Otrokovic, do ulice Obchodní, která bude uzavřena pro osobní vozidla. A tady se uděláme takové to shromáždění standardní, bude požehnáno zase farářem a následně vyjedou na spanilou jízdu. Po ukončení spanilé jízdy bude připraven pro účastníky a samozřejmě i diváky, návštěvníky doprovodný program na parkovišti před Barumem. V tuto chvíli vyjednáváme ze společnosti Barum, o které parkoviště se vlastně bude jednat, tak aby to těm požadavkům pro motorkáře, pro kaskadéra, pro módní přehlídku, tak aby to vyhovovalo. A já tím pádem už jsem vám krásně prozradila, s čím se můžete setkat v rámci doprovodného programu. Takže opět motorkářské oblečení, krásné ženy, krásní pánové nám předvedou nejnovější modely pro letošní rok. Budou tam nějaké malé představení majoretek, soutěže doprovodné, kaskadéři. V tuto chvíli ještě uvažujeme o tom, že tam uděláme pro účastníky takovou nějakou soutěž v technice ovládání motocyklu, pomalou jízdu. Co je novinkou pro tento rok je, že je potřeba na tu akci se registrovat. To znamená na spanilou jízdu se účastníci, kdo budou chtít vyjet, tak se musí zaregistrovat a to přes stránky Czech Bikers, kde je přihlašovací formulář. A každý takovýto zaregistrovaný účastník dostane nálepku, dostane upomínkový předmět ve formě té nálepky a bude moci vjet do kolony těch motorek a motorkářů. Za okny se už začíná pomalu, ale jistě probouzet jaro. Tak vám všem přeji hodně slunečních paprsků. Na viděnou.